Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakreslete na hodinách a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Karel odešel z domu v 11 hodin dopoledne a vrátil se domů ve 3 hodiny odpoledne jak dlouho nebyl Karel doma. Zajímavé, jdeme to zjistit. Odešel, kde pak tady, v 11 hodin dopoledne. Jak to mám zapsat? No, tak já to zapíšu jako na digitálních hodinách. Čili tam by bylo 11, 0, 0. A jak by to vypadalo na ručičkových? Na ciferníku. Velká ručička nahoře, na 12, protože to je celá hodina, a malá na jedenáctku. Tak, jedeme dál. Vrátil se, vrátil se domů ve tři hodiny odpoledne. Tři hodiny odpoledne. Já to nejdříve zkusím na tom, na tom ciferníku. Takže tři hodiny odpoledne. Zase celá a tři hodiny, to je úplně stejné jako v noci i odpoledne. Ale když si to budu chtět zapsat sem, jako na digitálním ciferníku, takže to bude 12, 13, 14, 15. 15, 0, 0. Tak, a jak vypočítám, jak byl dlouho z domova, jak byl dlouho pryč. Tak já si na to vezmu tady ciferník. Takže, jakže byl, když odešel, takže bylo 11 a když přišel, tak byly tři odpoledne. Takže byl jednu, dvě, tři, čtyři hodiny pryč. Jak to vypočítám? Ale já to udělám takhle. Já použiju jenom celé hodiny od více odečtu méně, 15 minus 11 rovná se 4. Tak, jak dlouho nebyl Karel doma? Karel nebyl doma 4 hodiny. Napíšeme Karel, velké písmeno na začátku, jména i věty. Karel nebyl, tam je i, jak se to píše. H tady, když to vidím. Takže tady to opíši. Ne, byl, je tam po D, i nebyl. Příbuzné ke slovu být k vyjmenovanému. Být. Nebyl kde? Je? Doma. Nebyl. Doma. Doma. Čtyři hodiny. Ho. Děměká souhláska. Děměké i. Hodí. Není, na tvrdá souhlaska, na tvrdé i hodí. Tak hotovo. Já to vypočítáno, máme zakresleno, máme na hodinách odpověď zapsaná také. Takže to, co se po nás požadovalo, je splněno. No a teďko, vy sami, když no, to zvládnete, ne?